My vás tady vítáme, jsme velice rádi, že jste za námi přišli. Já začnu vlastně takovou malou příhodou. Já mimo jiné jsem teďka mentálním koučem Českého olympijského týmu a předevčírem jsem koučoval 10 trenérů českých olympioniků. Mezi nimi byli vlastně trenér Lukáše Krpálka, olympijského vítěze v judu, a potom trenér Jaroslava Kulhavého, olympijského vítěze na horském kole z Londýna. Co je na tom zajímavé? Tyhle ty dva pánové velice dobře znají sami sebe a taky tím pádem velice dobře rozumí samozřejmě těm svěřencům. Jenže to není normální. Jo? Jako v normální populaci se to sebepoznání neučí ani na nejlepších školách. A to je prostě špatně, protože jestliže nerozumíte sami sobě, tak nemůžete rozumět těm ostatním. Je to jedno, jestli jste rodič, olympijský vítěz, trenér, manažer, je to v zásadě úplně jedno prostě. Jo? První věc, kterou vám řeknou v letadle, když tam nastoupíte, nejdřív, než budete pomáhat upevnit tu masku někomu jinému, tak si ji připevněte sami. A takhle je to stejný s tím sebepoznáním. My se velmi rychle představíme a potom už se ponoříme do té přednášky. Já jsem byl 22 let v Microsoftu, 15 let ve vedení, pracoval jsem 10 let s Billem Gatesem, naposledy jako prezident pro Evropu. To, co dělám dneska, přednáším pro velké firmy, koučuju lidi, přednáším na velkých univerzitách, jako je třeba Harvard, MIT, INSEAD, nebo tady v Evropě Imperial College nebo Cambridge. Koučuju jednak ty top manažery, ale koučuju i vlastně sportovce, lékaře velice často, ale i modelky. Napsal jsem knihu, která se jmenuje Pozitivní lídr, která byla několikrát za sebou nejprodávanější knihou na Amazonu, je navržena na knihu roku ve Velké Británii a bude vydána i v ruštině a v čínštině. Dělám poradce různých organizací. Kdybyste tady v Čechách se na něco chtěli podívat nebo poslechnout, mám Myšlení první ligy na Rádiu Z každý pondělí a potom je to na internetu. S Katkou máme dohromady pořád na Flowy, vlastně, který se jmenuje Odemněte potenciál svých dětí, a já mám svůj vlastní pořad Tvůj talent je unikát. Já teďka předám slovo Kátě, aby se představila, a pak už budeme pokračovat v té přednášce. Krásný dobrý den i za mě. Tak já nejdřív na úvod vám řeknu, jakým způsobem jsme vůbec dospěli tady k tomu projektu Odemykání dětského potenciálu, co všechno děláme, nebo jak jsem se k tomu potažmo dostala i já. Já vlastně už zhruba od věku tak 10 let, 11 let mě strašně bavilo se starat o menší děti. Já mám staršího bráchu o 3,5 roku, takže jsem vždycky vyrůstala spíš se staršíma dětma, s klukama hlavně. A když jsem měla příležitost se starat o někoho mladšího, tak mě to strašně bavilo. Takže takhle postupem času jsem si to vyhledávala, starala se o děti známých, příbuzných, sousedů. A vlastně postupovalo to, potom jsem na gymnáziu to měla jako formu vlastně brigády, starala jsem se o děti jako babysitting. Až v průběhu vysoké školy jsem se dostala do jedné rodiny, kde vlastně jsem s dětmi, se třemi dětmi strávila 6 let. Byli to 3 sourozenci, různě starý od narození až do věku, kdy šli do školy. A tam mě to vlastně začalo fascinovat ještě víc v tom smyslu, že i když jsou to 3 sourozenci, tak každý z nich je naprosto jiný. S každým je potřeba jinak mluvit, on jinak reaguje. Neznamená, že to, co platí na jednoho, bude platit na druhého. Každý má jiné talenty a tak dále. Takže jsem se potom postupně o to začala zajímat více. A nešla jsem sice tedy na pedagogickou fakultu, což by se možná nabízelo, vystudovala jsem vysokou školu ekonomickou, ale nikdy jsem se tady od toho tématu nevzdálila. Vlastně i diplomovou práci jsem věnovala rozvoji dětské kreativity v předškolním věku. A vlastně v té době potom jsem se potkala s Honzou. Já jsem v té době pracovala v jedné firmě tady v Praze a pomáhala jsem Honzovi organizovat ty kurzy pro dospělé v rámci toho osobního rozvoje a tak podobně. A jednoho dne jsme si říkali, že by stálo za to vlastně to, co on, tu jeho zkušenost dlouholetou a ten osobní rozvoj vůbec, to téma těch talentů překlopit nějak do toho dětského světa. Takže jsme na tom začali pracovat a je to zhruba rok, bylo to loni v září, jsme měli první přednášku pro učitele na konferenci učitelů. Takže tam jsme to nějakým způsobem odstartovali a teď vlastně celý rok už, o tom pak budeme mluvit ještě na konci, co máme všechno za kurzy, workshopy, jak pro rodiče, pro děti, pro středoškoláky, učíme i na školách a takhle se to vlastně rozvíjí. Jinak ke mně ještě, já jsem prošla samozřejmě tady pod vedením Honzy koučovacím výcvikem a jsem členkou Harvardského institutu koučovacího a jinak, co se týče mě ještě tak nějak z osobních zájmů nebo dalších aktivit, tak mám ještě pejska, border collie a věnujeme se kanisterapii,
to asi mnozí z vás znají, že prostřednictvím Pejska pomáháte vlastně navazovat nějaké nové sociální vazby, jak dětem, tak třeba i důchodcům nebo lidem s nějakým mentálním nebo třeba fyzickým postižením. Tak už se do toho asi pustíme, nebudu zdržovat. Tak, paráda, díky. Tak pojďme teďka do raného dětství toho dítěte. My když se narodíme, tak se narodíme jako tryskáč, plný energie, plný paliva. Problém je v tom, že nám ty ostatní do toho začnou házet vidle. Ne, že by chtěli, ale to je prostě způsob, jak je zadrátován ten náš mozek už stovky tisíc let. Náš mozek není zařízení, které a priori umožňuje uspět, pokud není trénovaný, ale umožňuje nám přežití. Tím pádem neustále mozky těch rodičů se dívají na to, co, kde to dítě může selhat, kde může nastat, kde je nějaký risk, a často odrazují od těch vlastně činností, kde naopak to dítě se může něco naučit. Když se to dítě narodí, tak má 100 miliard mozkových buněk. A ty buňky se propojují podle toho, jaký má talenty z otcovy strany a z matčiny strany, to je genetika, pomocí takzvaných synapsí. A čím víc to dítě dělá mládí to, na co má talent, tak tím víc se ty synapse propojují. A protože my ty děti často necháme dělat to, co je baví, jo, prostě, tak ty děti jsou mládí velmi kreativní. Určitě si vzpomínáte ze svého dětství nebo z dětství svých dětí, že když jste si hráli s něčím, co vás bavilo, táta s mámou na vás volali, vy jste je neslyšeli. Prostě absolutně jste byli v tom ději, bavilo vás to ohromně. Prostě. Je to tím vlastně, že ty děti velmi brzo poznají, co jim energii dává, to jsou ty talenty jejich, a co jim energii bere, to jsou ty slabiny. Tak nějakou hračku vyhodí hned a s nějakou si hrajou pořád. Popíšu vám to. Dítě staví z lega stavbu prostě a vy si řeknete, tohle bych v životě nepostavil. Jako jo. Jenže to dítě se nezabývá tím, jestli to postaví nebo ne, to se zabývá tou konkrétní kostičkou, kterou má v ruce. Protože to dítě je v takzvaném stavu flow, kdy sice je to pro něj velmi těžké, ale maximálně využívá svůj talent. Za chvíli si o tom budeme povídat. To jsou tyhle ty stavy. Je to těžký pro vás, ale maximálně využíváte svůj talent. Co se děje v tom stavu flow? Časomíra, ta vnitřní, mizí, takže to dítě nevnímá čas, takhle to mají dospělí. A mizí, vypíná se ten interní kritik, který vám říká, tohle není možný, to je moc komplikovaný, to neudělám. Takže tyhle ty dvě věci to dítě má tady v té přední části mozku, tomu se říká frontální kortex, vypnutý. A proto to dítě, když vezme tu kostičku, tak se akorát ptá, kam tuhle kostičku mám dát. A vlastně pozná v tom mozku, se pozná a ty synapse se propojí, takže on jí dává na to správné místo. A tím pádem se učí. V tom flow, kde vlastně dosahujeme nejlepší výsledky, tak podle nejnovější studie McKinsey, společnosti, která se zabývá konzultingem, tak jsou lidi o 500% produktivnější, o 450% se rychleji učí a o 400% jde nahoru kreativita. To je důvod, proč šestiletý děti po světě, to je číslo zase z NASA, vlastně Americké astronautické asociace, vykazují 98% kreativitu. 98% dětí vykazuje vysokou kreativitu. V 10 je to 30%, v 15 15 a v 25 2%. Protože ta škola je hodí do stejného pytle a říká jim, vy máte vlastně všechny stejné talenty, v uvozovkách samozřejmě, a budete se to všichni učit stejným způsobem. Naproti tomu metody, jako Montessori školy, naopak zdůrazňují to, že ty děti mají různé talenty a nechají je učit prostřednictvím těch talentů. V Montessori škole hodina netrvá 45 minut, ale 90, protože oni je dostanou do toho flow, a když toto dítě baví, tak proč je z toho dostávat, radši je tam nechají těch 90 minut. Podobně to má i metoda profesora Hejního, která teda 45 minut, protože v českých školách je 45 minut, ale profesor Hejný přišel na stejnou metodu. V podstatě oba dva ty přístupy navazují na Komenského, který říkal ve škole hrou, když jim to řeknete, tak je to o uších, zapomenou to. Pokud jim to ukážete, uši, oči, možná si to zapamatují, pokud vlastně ale je do toho zapojíte, tak to je několik smyslů, tak to pochopí. A to je přesně ono. Prostě my se tam učíme daleko rychlejc v tom flow. Takže tohle to je vlastně způsob, když ty děti se dostanou do toho flow, jak se můžou strašně rychle učit. Co je dobrý, to jsem zjistil díky počítačům, že i když o tu kreativitu přijde, tak existuje něco, čemu se říká neuroplasticita, že ty synapse se propojou celý život. Problém je v tom, že
potom se propojují samozřejmě pomalejc. Dítě do 3 let zvládne 3 jazyky. Takhle, tuhle jsem letěl z Dublinu, maminka Češka, otec Němec, bavili se ještě anglicky spolu a s ním se bavili každý rodným jazykem a to dítě switchovalo jako mezi těma jazykama takhle úplně v pohodě. Samozřejmě v 25 se to učí hůř, ale jde to, ty synapse se propojují celý život. Bruce Lipton, vlastně velmi významný genetik, říká tohle, že v prvních 7 letech života dítěte, to dítě vlastně žije de facto v hypnóze, že se programuje, že se tam programuje. Protože existují kmitočty vlastně mozku alfa, což je 7 až 14, a pod tím je teta, jo, prostě, a to je, když se dostáváme do toho hlubokého flow, kdy ta hluboce jsou schopní se učit. A to v tom dětství, když ty děti necháme být vlastně a hrajou si s tím, dělají to, co vlastně jim jde, tak samozřejmě se proto tak rychle učí. Tak já teďka předám slovo Kátě. Učím si. Děkuji. Tak, já ještě dnes začnu o těch talentech, jakým způsobem vlastně ten talent můžete poznat, nebo jak tu oblast talentů identifikovat a jaký je rozdíl mezi talentem a silnou stránkou, protože to je docela podstatná věc. Vždycky říkáme i dětem, že talent jako takový nestačí, že je potřeba na něm pracovat a vybudovat z něj právě tu silnou stránku. O tom se něco víc řekneme. Já mám nejdřív pro vás připraveno takové krátké videjko, které jsem točila právě s dětmi, se kterými jsem pracovala. A je to taková ilustrace toho, že když už někdo objeví ten talent nebo ví o něm, tak by se neměl bát ho projevit, říct o něm těm ostatním. Já vám hned řeknu, o čem to video je, potom si to ještě nějakým způsobem okomentujem. To video je z takové klasické dětské besídky, určitě znáte melodii Měla babka 4 jabka, jak děti tančí takovou tu jednoduchou melodii, tak přesně to tancují a chlapeček hraje na klavír. A on, protože v něm dřímá ten jeho talent, tak už to nevydrží a vyšvihne tam takovou krásnou skladbu. Je to právě pak, okomentujeme si to, jsou tam i stavy toho flow, o čem Honza tady mluvil a ještě si o tom budeme povídat dál. Ale já ještě než to prozradím, tak bych vám to raději pustila a pak si k tomu něco víc řekneme. Jenom pro vysvětlení, Český tučňák, my jsme to používali vlastně v rámci festivalu Český tučňák, možná někteří z vás znáte jako takové propagační video. Zpátky k tomu, na konci ta holčička, jak upadla, to byla Julinka, to byla právě jedna z mých svěřenkyň, a já, když jsem se rozhodovala, jestli ji tam vůbec brát na to natáčení, tak protože byla úplně nejmladší ze všech těch dětí, tak jsem zvažovala, jestli zvládne celodenní natáčení, protože jestli jste někdy něco natáčeli, tak víte, že i když je to minutové video, že se to točí celý den, zvlášť když natáčíte takhle s malými dětmi, tak je to dvojnásobně náročné, protože když už se všichni postaví, že se bude natáčet, tak se vždycky zpravidla někomu chce ještě čůrat nebo potřebuje cokoliv jiného. Ale zvládli jsme to a já jsem tam Julinku vzala z toho důvodu, protože jsem věděla, že miluje hudbu. Ona od malička poslouchala hudbu, vždycky, když jsme pustili hudbu, ona tančila, kroutila se, milovala to. Tak jsem si říkala, vezmeme ji taky, ona si to užije aspoň ten den s námi. Kdo to měl těžší, byl ten chlapeček, co jí vedl, protože ona tím, že vždycky, když slyšela hudbu, tak chtěla tančit po svém a ne jenom ten jeden krok, takže se mu tam kroutila všude kolem. Bylo trošku těžký ukočírovat v tomhle, ale zvládli jsme to. A vlastně na konci, když se skončilo natáčení, tak ten záběr, co jste viděli na konci, tak Julinka tam ještě asi hodinu po natáčení tancovala sama na tom pódiu. Vůbec jí nezajímalo, že už je konec natáčení, že už by v tu dobu bývala šla možná na večeři nebo do sprchy, do postele. Ona si to naprosto užívala. Vůbec nevnímala to, že na ní někdo volá a že se jí možná chce už čůrat dávno.
ona byla právě v tom stavu toho flow, že ona využívala ten svůj talent, který v sobě přirozeně měla. Zároveň to pro ní nebylo úplně jednoduché tam tančit na nějakou novou hudbu, ale strašně si to užívala a vlastně do toho se úplně ponořila v tom jejím přítomném okamžiku. Honza vám potom k tomu řekne víc. Stejně tak ten chlapeček, který hrál na klavír, tak ten zase hrál, když mohl hrát tu svoji skladbu, tak když se nenatáčelo, on v každou volnou chviličku hrál cokoliv, jakékoliv skladby, užíval si to naprosto. Tady v těch případech, je to tady i schválně takhle vlastně ukázáno, proto to video pouštím, je ten talent viditelný na první pohled. To znamená, že u holčičky jasné, že má asi nějaké předpoklady, nebo že jí bude bavit hudba, že v tom možná jednou nějakým způsobem vynikne, nebo se tomu bude věnovat. U chlapečka to samé. Evidentní talent na hru na klavír. Naprosto identifikovatelný talent. Ale já se snažím tohle vždycky hodně klást dětem na srdce, že ten talent nemusí mít podobu jenom hudebního nadání nebo sportovního nadání nebo nadání v matematice. Protože tyhle věci jsou vidět na první pohled. To zkrátka poznáte. Často se potkáváme s tím, že rodiče nebo děti si myslí, že jsou netalentované jenom proto, že nemají některý tady z těch talentů. Jo, že říkají, no ale já neumím ani hezky zpívat, já ani nejsem nějaký výrazný šikovný sportovec nebo krásně nemaluji, takže já nemám žádný talent, já jsem netalentovaný. Není to pravda, protože těch talentů, ta škála těch talentů je obrovská a ty talenty se projevují třeba i v mezilidských vztazích, takže jsou to talenty jako empatie nebo spolehlivost, starostlivost nebo nějaký organizační smysl, je jich strašně moc. My právě i tady s těmi takovými, my tomu říkáme měkčí talenty, pracujeme v rámci našich kurzů. A ještě než se k tomu dostanu, k těm vlastně definovaným talentům, s kterými pracujeme, tak co ten talent vlastně je? Už jsem to tady tak nějak naznačila, je to něco, co vám i vašim dětem potažmo pomáhá pochopit, kdo jsou, protože to je něco, co je v nich přirozeně. Každý se s tím talentem narodí a každý i z vás, co jste tady, tak ten talent mají. I všechny děti. Záleží samozřejmě, jestli se nám podaří ho objevit nějakým způsobem a pak je důležité ho rozvíjet. Jinak ten talent je docela zajímavé, že se projevuje i tím, jak člověk mluví, nebo jak vystupuje, nebo jak vůbec komunikuje. Protože to je něco, co je v něm přirozeně, tak ono to nějakým způsobem ovlivňuje i jeho chování. Takže my i na těch kurzech, ještě než si děti udělají třeba talentové testy, které používáme, tak podle toho, jak se mnou mluví, jak odpovídají, tak je často někdy vidět, který ten talent jim tam zhruba vyjde. A já se k tomu potom dostanu, to bohužel na to tady není čas, abychom uvedli tolik příkladů, které máme. Ale zkrátka někdy je to opravdu vidět, že někdo, kdo má ten komunikační talent, nebo v těch testech se to nazývá, že je okouzlující a tak podobně, tak on přirozeně mu nedělá problém třeba mluvit před ostatními. Pak jsou zase děti, které mají vizi. To znamená, že u nich je na první pohled vidíte, že oni přemýšlí nad tím, co budou v budoucnu dělat, představují si to, rádi přemýšlí třeba před spaním, jak bude vypadat ta jejich práce. Takovéhle různé formy talentů tam jsou. Teď jak ho objevit, ten talent, což je asi takové nejdůležitější na tom. Tohle je takové jednoduché cvičení, které se dá použít jak u dětí, tak i u dospělých. A sice, když si napíšete na nějaký papírek, na jednu stránku, do jednoho sloupečku věci, co vám energii dávají, můžete samozřejmě to dělat i s vašimi dětmi, tak to jsou oblasti, samozřejmě to jsou věci, které vás nějakým způsobem dobíjí energií, které vás baví, zpravidla vám nějakým způsobem jdou. Je důležité, aby vám dávali energii. Tak to budou různé činnosti, různé aktivity. V těch budeme hledat právě tu oblast toho talentu, ten potenciál. Když na druhé straně budete mít věci, co vám naopak energii berou, co vás spíš vysilují, nepříliš rádi je děláte, moc vám ani nejdou, to jsou ty slabiny, které my vždycky říkáme, že tam samozřejmě jsou taky, je to přirozené, že každý z nás má nějakou slabinu, ale potřeba se s nimi vyrovnat, dostat je na určitou úroveň, aby vám nestěžovali nebo i vašim dětem život zbytečně, ale není to ta oblast, na kterou se chcem zaměřit, ze které chcem dostat to maximum. Teď, když máme nějaké aktivity, jak jsem říkala, které vám nebo vašim dětem dávají energii, tak jak si ověřit, že ta oblast nebo ta aktivita bude ta oblast toho talentu? Tady je 5 takových úplně vlastně zjednodušených naprosto znaků nebo atributů talentu, které vy, když si zkusíte říct na ty jednotlivé aktivity, i třeba s vašimi dětmi, tak tam zpravidla bude právě ta oblast toho talentu. To s vámi rychle projedu.
První z těch znaků je touha. To znamená, že to dítě touží dělat samo od sebe. Nikdo ho do toho nemusí nutit, vyloženě tlačit. Ono to dělá s nějakým zápalem vlastním, s chutí. To je první bod. Druhý je, že se to rychle učí. To znamená zase, že to znáte určitě, jestli máte děti i třeba už ve školním věku, že se zkrátka nějaký předmět učí rychleji než druhý. Znáte to i sami od sebe. Zkrátka se to člověk učí rychleji než něco ostatního. Stačí mu to třeba říct, ukázat nebo vysvětlit jenom jednou. On si to zapamatuje. Další věc je intuice. To zase znamená, že vám to ani nikdo vyloženě nemusí říct a vysvětlit, třeba ve škole, učitel, doma, rodič, trenér ve sportu. Ale to dítě to udělá intuitivně samo od sebe. To znamená, že může to být cokoliv ve sportu, nějaká klička nebo nějaký postup v matematice. Ono si na to přijde samo a zjistí, jo, to vlastně funguje, asi takhle by se to mělo dělat. Tak to je intuice. Další je dokonalost, což je trošku nadneseně řečeno dokonalost, ale znamená to, že když to dítě udělá nějakou tu činnost, ať už jste mu to vysvětlili, že se to rychle naučilo, nebo to udělalo intuitivně, tak je samo vlastně překvapeno, že mu to vyšlo, že to asi udělalo správně, že takhle by se to mělo dělat, že to jde z něj vlastně, že mu to jde. To je dokonalost a poslední, to je nějaká forma uspokojení, to znamená, to přichází vlastně z pravidla po té aktivitě, to znamená, že cítíte nějaké takové zadosti učinění, nebo to dítě cítí, že už se příště těší, až to bude dělat znovu. Že to, co dělalo, že ho to nějakým způsobem nabíjelo, že mu to asi šlo, že to šlo z něj a že se těší, až to bude dělat příště znovu. Takže to je pět takových úplně zjednodušených bodů, které, když si zkusíme napasovat na aktivity, které vám nebo vašim dětem dávají energii, tak tam budou ty oblasti, kde budeme hledat talent. Teď ještě jaký je rozdíl, jak jsem zmiňovala, mezi talentem a silnou stránkou. Protože když objevíme talent, to je super, to je dobrý krok kupředu, ale nestačí to samozřejmě. My vždycky říkáme, taková jednoduchá rovnice je to, a sice, že talent se rovná, nebo respektive silná stránka se rovná talent krát investice. Ta investice tady není míněná jako investice finanční, ale je to míněná investice sám do sebe. Že do toho musí člověk něco prostě vložit, nějaké úsilí. Tady je to ještě rozkresleno v těch bodech, vlastně tady za mnou to vidíte, že z té silné, že z toho talentu, toho přirozené talentu, aby se stala silná stránka, se musí přidat jednak nějaké znalosti, což je jedna forma investice, to znamená, že si o tom to dítě čte, poslouchá, může to být i z internetu, YouTube, cokoliv, jsou to všechny informace, co o tom čerpá. Patří tam vlastně i určitá forma vizualizace, že si to dokáže představit ty věci. Takže pracuje vlastně s tím v hlavě. Je to přemýšlení. Druhá forma investice, to jsou ty dovednosti a to znamená vlastně nějaký trénink. Takže my vždycky klademe těm dětem na srdce, že talent je super, ale je potřeba nejenom, když si zjistí, že ti něco jde, že to je tvůj talent, to dělat prakticky, trénovat. Musíš se o tom i něco dozvědět. Stejně tak nestačí se o tom jenom něco přečíst. Musíš to pak prakticky i dělat. Takže tohle jsou taky takové jednoduché body, jak když zjistíme talent, k tomu připojit další věci, aby se k tomu z toho stala ta naše silná stránka. Teď ještě něco málo k těm testům, protože my v rámci našich kurzů využíváme vlastně testování talentové, jsou to psychometrické testy, které existují, možná někteří z vás budete znát. Je tu vlastně Institut Gallup. Honza o tom možná potom bude hovořit ještě dál, protože on vlastně s těmi testy pracoval i ještě v dobách Microsoftu a tyhle ty talentové testy na silné stránky uplatňoval i tam vlastně v biznisu. Ty testy mají dvě formy, nebo jejich více, ale se kterými my pracujeme. Je to forma pro dospěláky, dospělé, to je, možná ho tam potom budu mít taky, to je Gallup Strengths Finder a dětský test je Strengths Explorer. Teď o čem ten test vlastně je? My vždycky pošleme testy dětem nebo potažmo dospělým u dospělých kurzů a oni si na základě svých preferencí mají vyplnit takové jednoduché výroky. Já tam potom budu mít za chviličku i ukázku, abyste si představili, jak to vypadá. A na základě toho, jak odpovídáte, pak systém vlastně Gallupova institutu ty testy vyhodnotí a vyjdou vám z toho pro děti tři top talenty, které je charakterizují. U dospělých je to pět top talentů. A my pak vlastně s těmi talenty nějakým způsobem pracujeme, snažíme se zjistit, jestli dítě nebo dospělý je už
někdy použilo, jak je použilo, jak by se dali použít zase do budoucna a tak podobně. K těm testům, já tady mám i nějaké informace, jsou dostupné na webu, akorát musím teda upozornit, že jsou v současné době jenom v angličtině všechny ty testy. My teda v rámci našich kurzů ty testy překládáme, dáváme v češtině, stejně tak pak reporty překládáme do češtiny, ale pokud by si někdo z vás ten test chtěl udělat na webu, tak jsou jenom v angličtině. Jsou poměrně cenově dostupné, ty dětské stojí asi $10, dospělí je za $20 a jediné teda, že je tam ta angličtina. Jinak tady to je ukázka právě toho dětského testu. Nevím, jestli na to vidíte, ale snad jo. Jsou to takové jednoduché výroky a dítě si vždycky vybírá, jestli ho ten daný výrok popisuje hodně často, méně často, občas, plus tam mají ještě teda možnost, že jim otázka nedává smysl. To u těch dospělých není, ale u těch dětí je to schválně, aby to dítě nebylo nějakým způsobem tlačeno do odpovědi, že za každou cenu, i když ten výrok nechápe, musí odpovědět. Takhle to probíhá, je to asi 77 otázek a vlastně potom tím výsledkem je těch, nebo takhle definovaných celkově 10 talentů. Každému dítěti vyjdou 3 jeho top talenty, které ho charakterizují. Takže tolik asi k těm dětským. Tady to je ten dospělý, o kterém jsem mluvila, to je Strengths Finder. Ten je dvojnásobně tak dlouhý, je mnohem náročnější. Ta věková kategorie u těch dospělých, zvládají to už děti zhruba od 15 let. Máme s tím takovou zkušenost, že už středoškoláci vlastně u nás vyplňují tady ten dospělý. Ten dětský jinak je zhruba od 8 let, od 8-9 let zvládají děti vyplňovat, takže ta kategorie je tak 8 až 14 let. Tady ten tedy pro středoškoláky nebo dospěláky je dvojnásobně dlouhý, je taky bohužel na webu jenom v angličtině. Slíbili nám teda, že budou lokalizovat testy, takže možná se dočkáme, že budou i v češtině na webu, ale zatím teda jenom v angličtině. A ještě k ukázce, jak ten test vypadá. Teď je to trošičku pro vás možná taková změť, že se nevyznáte v tom, ale zásadní v tom je, že dospělý nevybírá jenom z jednoho výroku, ale vždycky ze dvou. To, co je v těch vlastně žlutých obdélníkách. Jsou to vždycky dva výroky a vy máte za úkol vybrat, který z těch výroků vás popisuje více nebo méně. Ten vyberete a u toho výroku ještě označíte, jestli vás popisuje silně nebo slabě. Samozřejmě je tam i možnost zaujmout neutrální postoj. Takže tolik asi k těm testům. U dospělých jinak je to, i ty výsledky jsou obsáhlejší. Takže když si test uděláte, je jich tam definovaných těch talentů výsledných 34 a vyjde vám teda 5 vašich top. Teď už předám slovo zase. Výborně, tak díky, Katko. Takže já jsem vám řekl vlastně už od mládí, kde ty děti si nejlíp hrajou, nejlíp se učí, kde mají vlastně optimální výkon. Takhle to mimochodem i u sportovců. Když jsem začal koučovat prvního sportovce Davida Svobodu, tak jsme se snažili vlastně o to, aby se nejenom dostal do flow, ale maximálně dlouho se tam udržel. A vlastně nejlepší způsob, jak se do toho flow, tam, kde máme ten nejlepší výkon dostat, jsou právě ty talenty. 4 zásadní chyby, které my děláme jako lidi, ale často jako rodiče, proč vlastně se ten potenciál neodemkne těch dětí. Číslo 1, disproporcionálně se věnujeme slabinám, protože takhle je ten náš mozek zadrátovaný, takhle to je prostě, jo, jako. Ale jde to otočit a v momentě, já neříkám, že když ty děti něco neumějí, tak na určitou úroveň se to musí naučit. To je jako prostě, když ten horolezec nebo tenista je to kritický faktor pro něj, tohle to, nebo Tiger Woods se taky naučil hrát z bankru, ale disproporcionálně se věnoval švihu samozřejmě. Takže to je první bod, o kterém si budeme říkat. Druhý bod je o tom, že je velký rozdíl mezi motivací, mezi těmi výsledky, a to je důležitý, a inspirací, tou činností. Obojí dvojí je důležitý, ale motivace nevytvoří emoční vazbu, nevytvoří lásku k té činnosti a není možný, aby to dítě vlastně z toho mělo smysl života. To je až druhotný, to první je ta inspirace, řekneme si o tom, jak na to. Třetí, že my vlastně se snažíme dneska řídit čas a čas se řídit nedá, ten vyprší. Jediné, co můžeme řídit jak sobě, tak i ty děti to můžou řídit, jsou ty 4 energie, fyzická, emocionální, mentální a spirituální. Věděli to ve starém Řecku, říkalo se tomu kalokagáty, ale my už to neděláme v 21. století. No a konečně to poslední je to, že vlastně my si myslíme, že až ještě budeme úspěšnější, tak tam někde čeká štěstí. A štěstí není jeden bod na té ose, ale štěstí je vlastně proces, štěstí je cesta. A teďka já vám trošičku popíšu víc do hloubky to flow. Jo? Tohle to jsou 3 modely, model flow,
aha, to nefunguje. Takže model flow, model vlastně mozku zjednodušený a model toho, co vám říkala Katka tady o těch silných stránkách, že silná stránka rovná se talent, ale že do toho talentu musíte zainvestovat tou činností nebo přemýšlením a tak dále, aby se z toho ta silná stránka stala. To jsou tři známé modely a já si myslím, že jsem první, ale který to propojil dohromady. Takže flow, to už jsme si řekli, je to pro vás těžký, ale maximálně využíváte svůj talent. Když je to pod tím, tak to je nuda. Máte větší schopnosti, než vlastně je ten požadavek na vás. To, co je nad tím, je stres. Ten model mozku. My máme logickou část mozku a ta má rychlost 1, protože ta je poměrně nová, říká se jí neokortex, prostě je tady asi 10 000 let přišla s příchodem mluveného slova. Pak máme tu emoční a my ji tady v tom modelu pro ty děti říkáme opička, protože ona se skutečně jako opička vlastně chová, že skáče z jedné věci na druhou. Ona vás měla varovat v minulosti od těch tygrů, mamutů a lvů a tak dále. A to, takhle to dělá i dneska, to je typicky uteč nebo bojuj, vlastně ty, který jste studovali třeba nebo jste měli psychologii, že to je ta emoční a ta má rychlost 5. A pak máme podvědomí, tady je označený jako počítač, protože se chová jako hard disk. Do toho podvědomí nahráváte všechno v životě, co prostě jste zažili úplně všechno. A teď si dáme takový příklad ze školy a pak ze sportu, protože tady je Roger Federer v Praze dneska a zítra vlastně, nebo je tady od úterka, ale dneska bude hrát, tak si řekneme něco o Federerovi. Ale prvně do té školy. Dítě počítá, skvěle se mu daří písemka z matematiky, je v tom flow, prostě to jde, jo. Teď učitel najednou řekne těm dětem, už máte jenom 10 minut. Co se stane? Ta opička začne skákat nahoru a dolů a říkat, co mám dělat, už mám jenom 10 minut. Pokud to dítě má napočítaný dostatek příkladů a trénovalo takzvaně, tak to podvědomí ten počítač, protože je rychlejší, tu opičku sklidní a řekne, za 10 minut spočítáš ještě ty dva příklady, to dítě se sklidní, opička jde spát a dítě počítá dál. Pokud se to nestane, tak dítě nespočítá vůbec nic. Tohle je konkrétní příklad, my jsme vyškolili asi 600 dětí, že se tohle stává a takhle to skutečně funguje. A teďka na Federera. Federer je vlastně tenisový šampion, který v dějinách tenisu odvrátil největší počet matchballů. A matchball je nejhorší chvíle, když to má váš protivník na vás, protože když to zkazíte, je konec zápasu. Nedávno hrál Federer vlastně zápas proti Tomáši Berdychovi a Berdych měl dva matchboly na něj, tak se pojďme podívat, co se dělo v hlavě Federera a potom, co se dělo v hlavě Berdycha. Federer, vlastně Berdych má ty dva matchboly a Federerova opička začne skákat nahoru a dolů. Berdych má dva matchboly, co mám dělat? Jenže v tom jeho počítači je nahráno to, takových matchbolů si odvrátil 20 000. Ten počítač to je v podstatě automatický pilot, jo? To jsou návyky, které si tam uděláme. Protože to, co se děje v té hlavě, ty synapse vlastně, když se propojou tak silně, říká se tomu Myelinizace, a to ta mladší generace to vysloví líp než já. V podstatě zapouzří se navždycky téměř ty synapse, takže se z toho stane návyk, že ten člověk na tom nepřemýšlí. Jarda Svěcený třeba mě říká, já jsem ve flow u skladeb, který 100% ovládám. Jo, jako. Tak vlastně ta opička je sklidněná tady tím 20 000 a je... No říkej, ta opička, řekni to. Nevíš co? Tak já ti to pak řeknu offline. Dobrý. A teďka vlastně, co se odehrálo na dvorci? Berdych podal poměrně tvrdý podání, Federer mu to vrátil takovým polotvrdým returnem a Berdych to napálil do pásky. Proč to napálil Berdych do pásky? Protože ta jeho opička začala skákat nahoru a dolů. Já snad porazím Federera. Z toho flow vás může vytáhnout i pozitivní emoce. On se těšil na to, že to vyhraje. Vlastně nesoustředil se, napálil to do pásky, zkazil druhý matchball a při první matchballu Federera dal dvojchybu Berdych. Jo. Podle toho se pozná dobrý hráč od skutečného šampiona. Federer jinak naběhá o 1/3 méně než první desítka tenistů nebo má o 25% prostě rychlejší druhý podání. Jo? Jde o to, že ty lidi, kteří jsou fakt jako supermeni ve svém oboru, takže 90% času jsou schopní být v tom flow, kde podávají nejlepší výkon. Jan Pirk třeba, že jo, můj kamarád a známý kardiochirurg, tak říká prostě, že je to vo flow, že kdyby nebyl ve flow, tak to může být kardinální problém, že jo, pro něj, prostě pro toho pacienta, jo. Takže takhle to je, jo. A teďka, jak s tím souvisí ten talent, s tím flow a s tou opičkou? No my, když děláme věci, které nám jdou, které jsou náš přirozený talent,
tak tím líp krmíme vlastně, čím víc to děláme, tím líp krmíme to podvědomí, ten náš počítač. A ten počítač má schopnost nás držet v tom flow, protože jedině ten počítač, to podvědomí, je schopný vlastně utišit tu opičku. My máme dopisy nebo e-maily od dětí, které nám píšou, že udělala prostě písemku na jedničku z celý prostě třídy, nebo holčička jedna vyhrála tenisový turnaj, první celostátní tenisový turnaj. Protože když už mládí pochopí to svoje vnitřní prostředí, tak jsou schopní vlastně reagovat kdekoliv, v práci, ve sportu, to je úplně jedno. A je to, když se podíváte na YouTube, tak Federer se ještě v 15 letech stekal, mlátil raketou a tak dále. Podívejte se na něj, jak vypadá dneska, jo? To se díky vlastně tý, jasně, 10 minut, jasně. Já jsem ve flow, no, takže prostě jako... Ta opička, já ti to řeknu, máme jenom 10 minut, tak musíme pokročit. Takže čím víc děláme věci, který nám jdou, na který máme talent, tím líp krmíme to podvědomí a tím je větší šance být v tom flow. A to platí jak pro děti, tak pro dospělí prostě. To je to ponaučení z toho. Teďka příběh malého králíčka. Králíček přijde mu první den ze školy, byl první ve skoku, maminka je happy. Druhý den, třetí v běhu, pořád jsou happy, už ne tak jako ten první den. Přijde třetí den, že byla soutěž plavání a byl poslední, pláče. Maminka se ptá, a proč pláčeš? A on říká, protože učitelka mi řekla, teď už budeš jenom plavat ve škole. A přátelé, tohle je bohužel vlastně obraz světa, v kterém my žijeme, a jak zacházíme s talentem. Když dítě dostane jedničku, to jsou čísla z Galupu, když dítě dostane jedničku ve škole, tak rodina tráví tím předmětem 7%, když dostane pětku 70%. Disproporcionálně víc času s tím, co těm dětem nejde, než tím, co těm dětem jde. Jenom 13% lidí využívá po světě svý talenty podle toho průzkumu Galupu. A teďka je otázka, jestli existuje nějaký lepší systém. Já když jsem začal vlastně budovat tu kariéru mezinárodní v roce 2000, tak jsem podědil tým, který měl 2000 lidí, 31 zemí, ohromný skok a náš systém práce s lidma byl stejný jako škola. Odstraňovali jsme slabiny. Když jsme to otočili a vlastně i díky tomu testu, o kterém tady říkala Katka StrengthsFinder, tím mým heslem bylo be more of who you are, buď víc tím, kým jsi, jo, prostě, protože já jsem přesvědčený, já jsem teďka pár lidí, Čechů, psalo Federerovi do památníčku nějaký věnování, tak jsem mu tam napsal, seš originál, tak buď víc tím, kým jsi, prostě, jo, jako, a to je přesně ono, jo. Když jsme to takhle otočili, tak ten tým, který byl průměrný až podprůměrný předtím, tak najednou byl 4x nejlepší na světě. Ve všech ukazatelích, nejenom v těch hospodářských, ale ve spokojenosti zákazníků, partnerů a vlastně i v té vnitřní spokojenosti těch zaměstnanců. Moje dcera chodila v té době v Mnichově do školy a měli učitelku Birgit Ertl, která byla přísná, ale vlastně ty děti milovali, protože ona říkala, každý dítě je génius. Ty musí zjistit v čem. Tak jsme si vyměnili dokonce metodiky, ona teďka je v Dubaji a má 3 mezinárodní školy založený na tomhle tom principu, že vlastně každý to dítě je unikát a na tom se musí pracovat. Takže to je k těm silným stránkám. Teď si pojďme říct tu motivaci a inspiraci. Motivace je důležitá, ale o výsledcích a protože to je o logice, ty výsledky se na ně ptáme, co budeme dělat, jak to budeme, s kým to budeme dělat, tak nejsou schopní vybudovat hlubokou emoční vazbu. Na druhou stranu, ta inspirace, na tu se ptáme, proč dělám to, co dělám, co je smyslem té činnosti, tak je schopná vybudovat hlubokou emoční vazbu. Dítě přijde domů ze školy a říká, já se nemůžu naučit ty data těch bitev, jo, to je o té motivaci, protože to do nich rvou čísla nějaký prostě bitev. Jo, jako, a za 5 minut ale vám řekne 250 Pokémonů, vyjmenuje prostě, kdo to je, kdo s kým prostě se kamarádí a tak dále, protože má emoční vazbu k tomu. Vymění se učitele, učitel začne vykládat ten dějepis prostě příběhama, dá to do nějakých příběhů a to dítě začne milovat dějepis, jo, prostě. Úplně stejně to funguje ve sportu kdekoliv. Když budete dávat zpětnou vazbu dětem, nebo i sami sobě, nebo i dospělým, tak mluvte o výsledcích, ale mluvte především o té činnosti, jak k tomu výsledku došlo. Protože když budete těm dětem dávat jenom čočku, že jsou blbí a tak dále, tak prostě to dítě se za chvíli začne bát toho vůbec do té školy chodit nebo ten sport dělat a tak dále. Jo. Prostě důležitý je to, aby si toto dítě uvědomilo a maximálně dělat vlastně takovou tu zpětnou vazbu sandwichovou, to znamená pochválit, dát kritickou zpětnou vazbu a zase pochválit prostě, jo, tyhle ty tři věci.
Teďka ty čtyři energie, no, protože máme málo času, ale stejně vám to řeknu, tak ta první je fyzická, to je o tom, co jíme. Jo, jako já jsem třeba ve své kariéře dělal chybu, že jsem jedl hodně cukru ráno, nás bouchne ta energie dolů. Měli bychom pít hodně vody. Měli bychom spát dneska, lidi spějí 6 hodin v jednom kuse. I když dělají ty děti něco, co je baví, tak se vylučují vlastně chemikálie, které to umožňují je tam držet v tom stavu flow, ale pak si musí odpočnout, aby se ta hlava vyčistila. Jo? Takže to je strašně důležitý. Emoční energie o tom, jaký je rozdíl mezi motivací a inspirací, ale jak jsme schopní tu opičku držet pod kontrolou. Já třeba, když dělám se sportovcema nebo i s manažerama, tak když jsou prostě vykolejený, když dostane třeba brankář gól a teď mám jednoho mladého brankáře a tak dále, tak je učím, jak dýchat, protože ten dech vás vrátí do přítomného okamžiku, do toho tady a teď a můžete se vlastně pak vrátit do toho flow, jo, jinak to nejde, protože tomu flow předchází totální soustředěnost. Dělám s nima, to se říká dýchání v boxu, na tři ty děti, když se nadechnou, zadrží, na tři vydechnou, zadrží a takhle to udělají třikrát, tak co se stane, když to dítě, když vás drží v rukou ta opička, tak máte mělký dech, zčervenáte, často se klepete a tak dále, jste nervózní. Jo, prostě, ale v momentě, jak spravedlníte ten dech, tak ta opička v té hlavě, mimochodem tomu se říká amygdala, jo, jako tomu se neříká opička, ale tak ta opička si začne myslet, že pominulo nebezpečí, ten člověk se sklidní a může jet dál. Takže to je emocionální. Mentální je, přátelé, o soustředění. Dneska se bohužel lidi vydrží soustředit 11 minut v kuse, jenom jo. Já říkám, že za soustředění se budou platit velký prachy v tomhletom století. V Americe je porucha soustředění druhá největší položka na státním rozpočtu hnedka po obezitě, abyste věděli jenom jo, prostě. Fintu, kterou já dělám, nebo techniku, se jmenuje mindfulness, anglicky, česky by se dalo asi říct sebeuvědomění si, což je být tady a teď a nijak nehodnotit, co se okolo vás děje. Takže když jdu běhat, tak vlastně běžím a poslouchám jenom prostě šumění toho lesa, prostě ptáčky a tak, prostě tady a teď. A důležitý je to vlastně u těch dětí tohle pěstovat, protože ty děti jsou rozptilovaný. Mozek vašich dětí dneska za jeden týden musí zpracovat díky technologiím tolik informací, jako mozky prostě našich předků nebo dětí našich předků za celý život. Týden, celý život, jo, prostě ohromnej informační tlak. Tohle je přeinformovaná generace, já říkám overinformed anglicky, underfocused, to znamená nesoustředěná, jo, jako. A to poslední, ta spirituální, je vlastně o tom, jak si najít vlastně ten smysl. A ten je, to jsou ty talenty, ty silné stránky na jedné straně, to je samozřejmě na druhé straně to, co vás dovádí do toho flow, a pak ty osobní hodnoty. Je to popsaný, nemáme čas, je to popsaný dobře v té knížce, když tak. A teďka úplně vlastně poslední věc, co jsem vám říkal, štěstí versus úspěch. Úspěch je velmi důležitý, jo, ale úspěch vám od jistý míry, jako je to s penězma, nepřinese vlastně to štěstí. Jo. Já jsem měl laboratoř skvělou, 10 let jsem pracoval s člověkem, který byl velmi úspěšný a je stále nejbohatší na světě a vlastně i on prostě, to bylo o tom, že ten úspěch není jeden bod, ale je to prostě vlastně ta cesta, která k tomu vede. A proto, to je taky ten rozdíl mezi tou motivací a tou inspirací. K tomu len z tomu je dobrý ty děti vychovávat. Já mám řadu top manažerů olympijských vítězů, který říká, víš, já když jsem vyhrál tu olympiádu, tak jsem si pak řekl jako, a co jako teďka, teď jsem jako olympijský vítěz a co? V momentě, kdy ten člověk si uvědomí, já miluju ten pětiboj nebo já miluju ten snowboard prostě, tak samozřejmě ví, že to je o té cestě a není to o tom jednom specifickém bodu. Tak, tohle jsou jenom v rychlosti na Recruitment Academy. Já učím 2 semináře, jsem v Čechách, odemykání lidského a odemykání týmového potenciálu, takže tady na té adrese nebo i na tom, nevím, webu to je. Teď vám řekne ještě Katka něco o dětech. Taky už jenom v rychlosti, ono je to všechno na webu janmilfaj.com, tady jenom je pár termínů těch našich kurzů, teda ty říjnový už jsou všechny vyprodaný, ale listopadový tam ještě, myslím, jsou nějaká místa. Jeden kurz je teda pro děti od 9 do 14 let, nebo zhruba od 8 do 14, pak máme pro středoškoláky, to je 15 až 19 let, a pak máme workshop pro rodiče, kteří právě nemají třeba děti tady v té věkové kategorii, ale o tyhle témata se zajímají a chtějí začít už s dětmi tyhle ty věci nebo tyhle témata řešit dřív, takže to je workshop pro rodiče půldenní. Pár termínů tady je, já ještě tady pro vás mám videjko, protože jsme letos poprvé v létě dělali i kemp dětský,
víkendový teda jenom od pátku vlastně do neděle, respektive program sobota, neděle. A tam jsme vlastně zapojili ten náš jednodenní kurz o odemykání dětského potenciálu plus jsme k tomu dali dětskou jogu, různé aktivity, sportovní soutěže a další vyžití. Tady máme z toho takové krátké videjko, tak abyste si vůbec jenom představili, jak to třeba takový den vypadá, nebo co tam děti dělali. Ještě než to pustím, tak já jsem tady našla u sebe jednu, já jsem to chtěla dát tady tomu chlapečkovi, kterýmu se líbila opička. Ale chlapeček, máme pro něj opičku na placce. Je tady ten chlapeček dětem. Ještě malej, co tady hovořil o té opičce ke mně z první řady. A nebo pokud tady není, tak můžeme dát kvízovou otázku dětem. Tak dobře, no, a kdo to bude vědět? Jestli si zapamatovali, jak se říká... Ale máme už to, musíš to rychle to pust, protože tady nás honí. Zapamatovali jste si děti, co jsou tady teda? Jak se říká tomu stavu, kde je to pro vás těžký, ale co nejvíc využíváte ten svůj talent? Támhle. Flow? Výborně. Tak pojď. Daruji ti tady. Rozvíjej svůj talent. Buď ve flow. Máš opičku? Není zač? Tak, udali jsme opičku a teď teda pustíme ještě to videjko. Tak, přátelé, my se s váma rozloučíme. Já vždycky říkám, svět je plný kopií, ale já myslím, že vaše děti se narodily jako originály, tak jim umožněte to, aby svůj život taky žili jako originál. Mějte se hezky, naschledanou. Děkujeme.